Tak bez gola se nedá vyhrát a i když jsme bojovali, makali jsme, tak strašně se natrápíme na gól a musíme víc jednoduše do brány a střílet to tam prostě chodí před bránu. I když to nějaký to štěstí taky teďka nemáme, ani se nám to neodráží, ale na to se my nemůžeme vyvolat. Prostě máme na to hráče, jsme hráči tady od toho, aby jsme ty góly dávali, takže musíme začít dávat góly. Každá porážka mrzí a dvojnásob, ale my jsme dneska hráli dobře do obrany a snažili jsme se hrát jednoduše, ale prostě v tom útoku to není takový, chybí taková lehkost. Musíme víc střílet z každé pozice nebo rozvážně, ale musí to být střel tak, aby jsme ohrozili bránu a aby se to poodráželo, ale musíme být trpěliví. Pracujeme na tom tréninku a já věřím, že to přijde. Myslím si, že poslednú dobu sa trošku natrapíme na tie góly, takže aj dnes to bolo vidieť, aj keď sme išli do vedenia a myslím si, že sme hrali dobre. Nedali sme aspoň ten druhý gól a zápas by sa vyvíjal určite ináč. Potom sme tam dostali také dva nešťastné góly a už sme sa dostali opäť do takej krízy, že sme zvierali tie hokejky a moc sa snažili a ako snaha nám nechýba, ale proste niečo taká trošku ľahkosť, aby sme dali tie góly, ľahšie nám chýba. Určite sme chceli vyhrať, išli sme do zápasu s tým, že aj do tej tretej tretiny, že musíme to zlomiť a vyhrajeme a potom viac nás to mrzí, že opäť v tej tretej tretine sme prepadli.